Ahoj, vy tam na druhé straně těch vašich obrazovek a monitorů a já nevím, z čeho všeho se na mě koukáte. Ještě než vám tady začnu vyprávět o tom, kolik knih jsem si za uplynulý měsíc a půl zase nakoupila, protože jich bylo opravdu velké kvantum, tak bych vám ráda řekla proč. Proč zrovna teď? Jak jste si asi všimli, průmysl a všechno ostatní v této republice jde z pochopitelných důvodů do háje. A vydavatelský průmysl je taky průmysl. Není to jenom nějaké umění, nějaké knížky, je to průmyslové odvětví jako každé jiné, které má svoje lidi, kteří dlouho studovali na to, aby mohli dělat to, co chtějí dělat, kteří se dlouho vypracovávali a jsou za to v podstatě mizerně placení, ale svou práci milují. A tohle to všechno, samozřejmě daleko víc věcí kolem toho, které tady nemám z pochopitelných důvodů prostor, čas ani vlastně chuť vyjmenovávat, tak tohle to všechno je v ohrožení. A takže vzniká hrozně velké množství různých iniciativ, aby lidi, čtenáři, nadšenci, tak jako jsem já, tak jako jste vy, protože koukáte na tohleto video, abychom my ten knižní průmysl mohli podpořit a pomoct udržet. Samozřejmě nechci nabádat nikoho, aby svoje poslední peníze narval knížkám, kterým nevěří, protože prostě chápu, že krize bude a důležitější je jíst a bydlet. Takže si nedělejte těžkou hlavu s tím, pokud prostě ty prachy nemáte. Ale pokud je máte a můžete a máte knížky rádi, tak je tady pár tipů na to, jakým způsobem své vydavatele oblíbené podpořit. Samozřejmě úplně nejjednodušší a asi nejvíce propíranou variantou je koupit si knížky přímo v jejich e-shopu. Máte své oblíbené vydavatelství, jdete na jeho e-shop, koupíte knížku, přijde vám domů poštou, PPLkem, tohle to všechno pořád funguje stejně, takže tam není žádný problém. Mám tady ale pár takových dalších typů, řekněme, specifických projektů, které se snaží tuhletu možnost trošičku rozšířit o něco málo. A jedním z těchto v úvozovkách průkopníků byl aspoň pro mě, protože je to prostě sociální bublina, kterou sleduju, vydavatelství Jan Melville Publishing, které spustilo akci, tu nazvali Paper Funding. A jde o to, že knížky, které už jsou přeložené, jsou víceméně připravené k vydání, aby měly finance na to vytisknout tu papírovou knihu, tak dali do předprodeje knížku za cenu víceméně e-knihy. Takže zájemci si mohli knihu, konkrétně to byly Atomové návyky, tahle ta knížka už vyšla, si ji mohli koupit za cenu o něco málo vyšší, než je ta e-kniha. Tu e-knihu získali záhy, nevím jestli hned, nebo v rámci třeba týdne. A ta papírová kniha se k ním dostala v okamžiku, kdy se vybrali všechny ty peníze a ty se vybrali během pár dnů. Kniha se vytiskla a už je na světě dokonce i její audiokniha. Takže teďka momentálně se u Melvilla chystá knížka Rozcházení. A další jsou potom v edičním plánu, uvidíme, jaká bude situace, co se bude dít nadále. Nicméně pokud máte rádi tohleto vydavatelství úžasných naučných vzdělávacích a sebevzdělávacích a dalších knih, tak tady můžete podpořit to, aby vyšla další knížka. Samozřejmě obřím a nepřehlédnutelným projektem na tomto poli je Linka 451 aneb Zachraňte knihy, kterou možná můžete znát díky celkem v jistých sférách známé postavě Mikuláše Tučka. A to 451, jestli jsem pochopila správně, odkazuje na 451 stupňů Fahrenheita, což byla jednak teplota, při které hoří papír, a jednak tedy známé dílo Raye Bradburyho. A v tomhletom případě tedy jdeme zachraňovat knihy. V současné chvíli, když toto video natáčím, tak už zbývají jenom 3 dny a pár hodin do konce. Takže tu informaci berte tak, že pokud tohleto video sledujete se zpožděním, tak už jsou to opravdu třeba jenom minuty do konce, nebo jste to prostě prošvihli. A ačkoliv původně na startovači požadovali 100 000, tak je vybráno víc než 1,5 milionu korun, což mi přijde úplně neskutečný. Ta podpora probíhá formou takzvaného lootboxu, což znamená, že vy zaplatíte tisícovku a dostanete tajemný balíček, ve kterém vlastně nevíte, co bude. A zboží v něm má deklarovanou hodnotu minimálně 2000 korun. Abyste nekupovali zase úplně zajíce v pytli, tak jsou zapojená různá vydavatelství, nabízejí různé balíčky, většina z nich je tedy fantastika, anebo i tedy trochu to vzdělávání, takže si můžete vybrat, co vám sedí a podle toho vám tedy potom přijde ten balíček. Tady jenom v rychlosti zmíním, jsou zapojená vydavatelství Krev, Argo, Phantom Print, BB Art, Straky na vrbě, Gnom, Planeta 9, Jan Melville, Kazda, Jota, Golden Dog, Epocha, Schulz a Schwarz, The Book, Carcosa, Mitago, Smart Press,
Nanec, Progress Guru, Olympia, Baobab, Lipník, Vales, Vybíral a vydavatelství audioknih Tympanum. Najdete tam tedy jak komiksové, fantasy balíčky, prostě různé věci. Ale zároveň tedy poslední zmíněné Tympanum audioknihy má i vlastní takovou kampaň, respektive dvě. První z nich se jmenuje Tajemný balík a v podstatě je to, řekla bych, něco, co silně navazuje na tady tuto kampaň na startovači. Protože si přímo z webu vydavatelství můžete za 1000 korun objednat tajemný balíček, který tam mají v různých odstínech, modré, fialové, červené, co vás napadne, takže si objednáte tajemný balíček za 1000, kde vám Tympanum slibuje 6 CDček a k tomu jedno překvapení. No a druhou věc, kterou takto nabízejí, tak je projekt Podpořím. Jde o to, že audioknížky, které ještě nebyly vydané, tak můžete podpořit jejich vydání tím, že si je předplatíte. Ovšem ta forma té podpory nespočívá v tom, že byste si prostě zaplatili za těch zhruba 250 Kč ten digitální download, tak jako když si kupujete tu knížku a jenom ji dostali se zpožděním. Tady ta podpora spočívá v tom, že vy za tu stejnou audioknížku zaplatíte 5 kilo, což je tedy zhruba ten dvojnásobek oproti běžné ceně, kterou byste zaplatili, ale máte z toho ten dobrý pocit, že podpoříte svého vydavatele. A v tomto případě nabídce jsou například Autismus a Chardonnay, což by měly být obě knížky v jedné audioknize dohromady. Je tam Stopařův průvodce po galaxii druhý díl, anebo třeba Les přízraků od Juraje Červenáka. Takže tohleto jsou jenom namátkově ty projekty na podporu knížek, které na mě osobně vypadly, které vydám v podstatě dnes a denně, vyskakují na mě z newsletterů. Samozřejmě, jak jsem řekla na začátku, stále platí, že pokud chcete podpořit svého oblíbeného vydavatele, určitě nějaká nabídka bude. Já jsem například využila nabídky od hosta, kdy jsem si objednala balík knih za 1600 korun, čímž jsem získala nejenom poštovné zdarma, ale taky předplatné časopisu Host na půl roku. O tom vám ale povím až ve wrap-upu za duben. Za chvilku budu natáčet wrap-up březnový, kde budu mít zvlášť e-knihy koupené na Palm knihách, protože tam jich bylo fakt hodně. A potom všechny ostatní knihy, které se ke mně v březnu dostaly. Pokud je vaším oblíbeným vydavatelem třeba kdokoliv z Albatros Media, tak máte výhodu, že stále platí univerzální kód AMFREE, který obnáší to, že i když si koupíte třeba jenom jednu knížku a zadáte tam tenhle ten kód, tak vám přijde s poštovným zdarma. Mají tam taky zajímavé slevy, takže určitě vybírejte. Pokud jste měli schované peníze s trenou na svět knihy, jak víte, nebude, takže můžete toho využít prostě teď a ty vydavatele podpořit aspoň takhle, tím, že si u nich koupíte něco v e-shopu jejich. To je pro tuto chvíli všechno. Takže za chvilku už nás pustí ven, ale buďte doma a čtěte si, dokud můžete, protože to je přesně to, co dělám já. Tak jo, mějte se hezky a u dalšího videa zase ahoj!